Co vás je tady pan Odvárka? Je, tak můžeme začít. No, tady jsme se díky panu Janouškovi dostali i do světového tisku a i do britský BBC. Prahu řídil Voldemort a radnice na mafiánském náměstí. Pro Brity ohromná zábava, pro nás už je to horší. Tohle je mezinárodní problém. Blondýna řeší, kolik mil ujede auto jedoucí rychlostí 80 mil za hodinu. Držíme jí palce. Muž se už 2 roky nemůže přestat smát. Manželce to moc vtipné nepřijde. Zešílel z vás, paní, možná. Uřízl si nohu, aby nemusel chodit do práce. To mně přijde trošku drastický. Místnost v steku uklidní i ty nejrozuřenější. To by se v Česku mohlo brzy chytit. Tohle je taková rada lékaře, kterou říkal pacientům, je to, dokonce koukám z Česka, kupte si rakve a zvykejte si, radil slovenský lékař pacientům. Pragmatik. Tak, to by bylo všechno.